Nápad, kam běžíš? Pomoc! Kam tam není? Já tam chci narvat! Hej! Ahoj fanoušci, já jsem Smarty z League of Legends sekce Dynama Eklo. Dnes jsme si pro vás připravili content ze hry Moving Out, kde se ve dvojicích pokusíme co nejrychleji vystěhovat dům. Dvojice jsou já, Smarty a Kulvas. Druhá dvojice je Saveru s X-Specialem a poslední dvojice je Reefu s Jackieskem. Napiš nám do komentářů, kdo si myslí, že vyhraje a proč budu zrovna já s Kulvasem a jdeme na to. OK, let's go. OK, co jsem já? Ready, steady, go, vole, move out. Jedem. Co beru? Čím beru? OK, berem gauč. A musíš to držet! Se pe potím, že budeme horší jak Smart. Doufám, že ne. Daš to, ber ten couch! Ne, beru to. Hej! Jde! Počkej, já jsem zapomněl, čím ho dám já. Který jsem já? Modrý. To fialový. Fialový. No, hoď ho. No. Ty vole. Tak nic. Říkáš, že jsi to hrál? No, asi ne, dobře. Pojď, vezme. Musíte ten hod oba držet? Jo. Tak gauč. Kamu, už máme úplně málo času. Brr. Jste zahodný ten náhodou ten čas, bude. Brzneš to tam, vole, běžíš. Myslím, že to kluva z komentu, je skvělý znovu, ne? Okej, mám mikrofon. Musí tryhardit, tak vidíš, co má. Bye, have a great time. Nápad, kam běžíš? Co je můj týpek? V pohodě, já to potahám. Já jsem zvyklý, já hrám se Smartem na boty. Co děláš, Smarty? Ty jsi úplně... Beru telku, pojď. Pojď, já jsem na Smarty oberu ledničku. Pomoc! Plameňák, vole! Detajný to tam sám to nemá. Jsem rád. Kolik mám, tak 50 sekund po mně, vole. Už lezu, táhnu ledničku. Beru to postel? Hoď oknem, tam je okno. Kde? Tady za tebou, ne? Velké okno. Musíš ze strany, ne? No, já bych si tam chtěl vejít. Musíš zhubnout. Co děláš? FF? Už potřebuješ jenom přeskládat všechny dáby. Kam ty tam není? Pohni s ním. Smarty, počkej v druhém kole, ty dostaneš bídu. Počkej, ale dělej. Co tam ještě je? Tady, televize a ten květináč. No ne, vole, to si táhnej sám, vole. Já jdu tamhle pro grill, vole. Ten se hodí víc. To nejde! Don't give up, už jsem tam za... Narovnej to, jdi doprava! Ček, jdu! No, teď dolů. No, teď no. Půjdem tam, k tobě. Co děláš? Já ho tam chci narvat! A to ne? Ne. Nice. OK. Playable. OK. No, jedu! Ale to nemůžeš hrvát, vole, urveš futra. OK, nice. Darny, to je Gnar. OK, druhý kolo. Skalujem, pohodně. Playable. To se tam vejde. Pohni to tam. No. OK, to je dobrý. Jsou 15 minut.
3:51. 5:01. 4:43. Level 2. Jsme první zatím, je to win. Já už jsem to zapomněl zase. Čím se hází? Já jsem modrý. Takže jdem pro ten gaučo rovná. Tady to. Okay. Jo, počkej, to tam nepatří. Ty jsi š... Kristi. Ty Smarty, tam máš pizzu, Brto. To nevím, to je na ten gauč. A jdu to se mnou! Jedu. Jedu. Jedeš. Tak. Já jsem zapojil na pryč. Sakra, želba. Vem to! Vem tu postel! Úplně do zádu. Tak, nice, no. To nejde jedno masa, ne? Já musím dva, jestli jsem. Dobrý vojskerek. Tak já beru to. Rastrneš boty, jo. Co to, jak tam máš tu nohu? Nedívej se tam. To nejde vzít prostě. Pojď to otáhnu, tak ten... Počkej tam ledničku. Pojď to vzít. Jedu hodit. No, Smarty, jestli dělej. Jdu vůku vás! No, Smarty, pojď vzít ten gauč, podle vás. Ten gauč, ne? Jo, beru. Protáhni to. Počkej. Dobře, musí se snažit. Je to vydání. Však ano. Ale musíš... Takže já vám někdo... Kámo. Kámo, ta želva nám drží ten stůl. Však ti pomáhá, když tě... A jo, hej, ta želva je lepší tým než ty, vole. Tak já nejsou ostatní věci a ty jedeš za želvou. Ona jde zase po mně. Zase jde po mně. Počkej, odnesu někam do... Jejich sousedům. Ale je negrifuje ta želva, náš úplně grifuje. Ale to je pravda. Ale jsou... Oni tam ani nemají. Je tam. Je tam schovaná, jenom k ní nesmí šít. Jsi jí zablokovali nějak. Jo. I'm away, guys! Všichni je. To máme dveří. Dobrý. Nás tam grifoval celou dobu. Tak to však my jsme... Ten gauč tam půjde jako tíhle. Ne, počkej, ne. Co jsem udělal? Okej, šel, vážel. Ne. Go. Brute, já jsem Brute. Smějde šoupnou! No, dobrý, nech to tam. To tam se vejde hodně věcí, no, hlavně 10. To tam zůstane, no. Jo. No jo. Když mu to ne. Jo, želva. Ten, Donatello. Tráva zelená je Donatello. Co? No želvy ninja, ne? To neznáte, vole. Tady ten Leonardo. A DiCaprio. Já ti pomáhám. Tahle je rozbitá, by the way. Já mám vzít tamto! To je ta želva tady. No. Ale už tam je stůl? Musnej grill, vole. OK! Ne! Ty jsi nehodil obě věci nějak. Ty zrovna ten... Jak jsi to udělal, vole? Oh, to jsme udělali. A tady to! Dělej, pojď tam se na***** nějak. Ne! Kde to? Venku. Jo. Tu želvu tam dodes. A ten gauč ještě, gauč a postel. Meši. Jo. Dělej. Tady jsou věci, co tam nemají bejt, kurva. Tam nemají bejt, ale. Ne, kurva. Ty proč tam nejde naskládat? No, musíme vyndat ten velký gauč, by the way. A dát to tam pak jinak. To je perfekt. Co se děje? Tomu to můžu tě dát speš, vole. Ale ty něco tam chceš dát, vole. A musíš něco dělat. Halo? Jo, vem to ven. Halo? No. No ale tak mi se nehejbám. Jo, já to... Šink! Hej! To letí! Drž to tam. No? Okay. Spike! Ne! Držím, šup. Šink! Ne, vyskočím nahoru. Musíš z boku nám. Okej. To je totální film. Ne! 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 Pojde. Pojď. Nějak to chytáme. Nevím, že tam... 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 Nev
Nauč se to hrát. Dobrý, can be remake. Ne. Tam není zemědělci. Ne, jakoby bylo to 9, no. Ale 17 to nebylo, že jo? Ale podle mě minutu za každý tam, ne? Co? Okej. Takže 10, takže 10. 8.29. 5 minut, 5.28. She thinks we kinda dated. What? Wasn't there for that conversation. Feel free to have your point of view. Basically it fell in my lap. What the fuck was I supposed to do? I think it's catching up to me, need a head start.